jako výsledek samozřejmě je pro nás pěkný, ale my jsme dneska zužitkovali hodně příležitostí, co jsme si vytvořili, tak jsme prakticky dali. Ale Slovácku nás první poločas určitě přehrávalo v tím, že drželo dobře míč, takže ono je to trošku zavádějící. Je to příprava, samozřejmě každé to mužstvo je v nějakém stavu a nevím, jak trénovalo. My jsme potrénovali taky sice hodně, rozdělil jsem to tak, že 60 minut jsem dával zátěž větší na některé hráče, v sobotu to vyměním. Ale samozřejmě spokojenost vládne, ale vždycky se tam najdou nějaké chyby. Já bych to vyměnil třetí kolo na Slovácku, kdyby to takhle bylo, ale uvidíme zase. Je to dobrá taková ta spruha psychická. Já jsem byl dneska strašně rád, že klukům jsem po výkonu proti Znojmu ukázal nějaké video, co po nich vyžadu. On se to dneska daleko víc zlepšilo a šel vidět posun a kluci to plnili perfektně, odjezdili to i po včerejším těžkém tréninku. Takže z toho mám velice dobrý pocit, hlavně z toho taktického pojetí, to, že se udělá nějaká chyba individuální, že se zkazí míč, to mi nevadilo, ale z toho pojetí celého týmu jsem byl hodně spokojen. No a musím říct, že podmínky perfektní, výborný hotel, prostředí, tady nachystaný výborný areál, takže věřím, že tady všechno nám klape do noty a že to budeme směřovat k tomu prvnímu kolu a k té lize a doufám, že budeme i výsledkově úspěšní v lize.